Ahoj děti. Jsme na straně 7 prázdná hvězdička a tuto stránku dokončíme čtvrtým cvičením, ve kterém se v zadání dozvíte, co máte dělat, tak si to prosím přečtěte. Ano, počítej a napiš, tak budeme počítat rozklady, budeme rozkládat a vy si to můžete rozložit pomocí koleček. Vemte si do obou rukou, kolik. Tady je napsáno 7. 7 koleček, 1 2 3 4 5 6 7. A teď v jedné ruce z našeho pohledu v levé budete mít kolik? 5. Takže 1 2 3 4 5. A v té ruce máte něco zavřené. Kolik koleček tam je uschovaných? 1 2. Takže 7 jsme rozložili na 5 a 2. 7 můžeme rozložit na 7. No, to zkuste schválně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. V jedné ruce máte 7, no a co máte v té druhé? No nemáte tam nic, že jo. Tak, 7 rozložíme na 7 a 0. A nebo, pozor, tady to držíme v druhé ruce. Takže zase 7 koleček. A když to držíme, počkat, 5, 6, 7 v té druhé ruce, tak já si je budu zamalovávat a tady tam máte 6 koleček. A kolik se schovává v téhle té zavřené ruce? No, pouze jedno kolečko, takže 7 můžeme rozložit na 1 a 6. Když nemáte u sebe kolečka, možná máte u sebe dopočítadlo, takže 7 tak, z dopočítadla si vemu sedmičkový pásek a tam bylo, že v jedné ruce v té levé jsme nevěděli kolik, ale v té druhé byli čtyři. Tak, a já jsem, hm, to je málo, taky málo, takhle to je správně. Výborně, takže sedm rozložíme na tři, a 4. No a na tom dopočítadle to můžeme udělat ještě jiným způsobem, že tady dáme 7 a tam bylo, že v pravé ruce byly 2 a tady je ta schovaná ruka a tam je 5. Takže se vrátíme, 7 rozložíme na 5 a 2. Tak, první řádek jsem udělal s vámi, no a ten druhý zkuste sami pomocí koleček, do nebo třeba ještě něco, něčeho jiného. Tak přerušte video, za chvíli se si porovnáme řešení. Tak diktujte výsledky, dvě rozložíme na 0 a 2, to bylo lehké, čtyři rozložíme na 0 a 4, hodně lehké. 3 rozložíme na 2a. 1. 6 rozložíme na 4a. 2. 5 rozložíme na 4a. 1. Pro jistotu řešení všechno svítí zeleně. Tak myslím, že jsme si docela podrobně procvičili rozklady, no vlastně až číslo do 7.